se nadechneme. Nadech, výdech. A mě už se potějí ruce. Startovní číslo 17, Natálie a Filip Tašlerovi. Na poslední mistrovství Evropy 11. těsně za medailovými příčkami. Pak si vyjeli start na olympijských hrách, kde předvedli dobré výkony a na mistrovství světa dokonce znovu atakovali první desítku, tam už bez ruských párů. Teď je to jasné, teď je ten cíl. Dostat se na první místo, porazit Francouze. Squid Samba Alessandra Olivata. Úžasný tanec. Vynikající tanec. Vynikající. Jednoznačně nejlepší v jejich podání tady v té dosavadní soutěži, ale dost možná jeden z nejlepších, který vůbec kdy předvedli rytmický tanec. On je to letos asi jejich, je to jejich lepší nebo silnější stránka možná. A zatím v něm skutečně bodují výtečně. Je to perfektně postavené, skvěle jim to skvěle vyhovuje. A já bych tedy s vámi teď nesouhlasila, protože mně se ten jejich volný tanec taky strašně líbí. Já bych řekla, že oba dva jsou vynikající v tomto a je v nich úžasný potenciál. Ale hlavně, co se mi u nich líbí, že oni jedou jako o život, že jedou opravdu v tak úžasném nasazení. Mají cit pro rytmus, což je velice v tancích důležitý. Oni, no, tady vidíme pochvalu určitě trenérů, což si úžasně zaslouží. A on je takový ten klidný proti trošku někdy bláznivé Natálce, ale to je právě ono. Ten pár se úžasně k sobě hodí a
No, jsou ostatně, jsou to sourozenci. Tam je tolik maličkostí, takových krásných prvků. Ten tanec plyne, vůbec se při něm člověk nenudí a čeká na to, co bude zase další, co bude zase další výborný prvek. Invence tady je obrovská. Zase trošku jiná zvedačka. Viděli jsme hlavně rotované nebo jednu tu, jak já jim říkám, přízemí. Tady je to kombinace výborně vymyšlená, která se do toho tance přesně hodí. Tady takové ty, někdy mám až strach, že jsou tam právě takové věci, kde může někdy nastat nějaká malá chybička. Povolenost je výborné, že ta taneční komise tam umožnila třeba právě ty kolenotoče, jak já jim říkám, a různé prvky, které by se dříve považovaly za akrobatické, dneska už jsou přípustné. Tašterovi rostou po technické stránce, ale zejména po té výrazové, ta suverenita, jistota ve výrazu, která se tam i dnes objevila, tak to je čím dál lepší a zajímavější. Předseda Českého krasobruslařského svazu Stanislav Žídek se teď usmívá, protože... Kolem 75 by měli mít nejmíň, to myslím, že by měli mít. Tak kolik? 76,91. První místo, vynikající hodnocení. Filip Tašter se nechtěl dívat, zavřel oči. Ano. Počkal si na reakci z okolí. Tak tohle vypadá skvěle. Takže tady vidíme introvert s extrovertem a to se k sobě výborně hodí. No a teď zase budeme čekat, co z toho bude dál.